Honzo, prosím tě, tak co fotovoltaika a topení? Jo, já si koupím fotovoltaiku, nainstaluji na střechu, ale vlastně v zimě, kdy se moc nevyrábí a já potřebuji vlastně jako nejvíc topit, nejvíc jako spotřebovávat. Mám to zadarmo? No, rozhodně. Máš topení zadarmo, hlavně v létě. Jo, to je ideální. Je to tak, že to je takový jeden z nejčastějších mýtů o fotovoltaice, že v zimě, kdy potřebujeme vlastně toho topení nejvíc, tak ta elektrárna samozřejmě vyrábí té elektřiny jako nejméně. Za ty 4 měsíce jsme na nějakých 15% té celkové roční produkce. A proto jako to vytápění samozřejmě pomůžeš si, hlavně třeba v tom přechodovém období na jaře, na podzim, tak tam nějakou část té spotřeby pokryješ, ale v té zimě většina vytápění, hlavně pokud je to elektrický, že elektrické vytápění, topný kabely, tak tam většinu té elektřiny prostě si spotřebuješ normálně ze sítě.